musím natočit autentický no, dojmy musíš, tvoje. Takže tady to je žabí kůň, tady tohle tu žiletku, to je právě buničina první dílku odlezla a tváří se trochu zaraženě. Ale lezla to moc pěkně, ani se tam místy nedržela toho tý hrany. Když vyndávala Ferenda, to je doznámka toho, že jí dobře stají boty. Chceš k tomu něco podotknout? Jsi spokojená? Ne. Chceš pejít dole?